Pracuji jako manažer ve firmě Veltex a starám se o export. Pracovní dobu mám od 8 do 4, ale v práci jsem tak 10-12 hodin. Já vím, že bych měl o víkendu odpočívat, manželka mi to taky říká, ale nějak neumím vypnout. Většinou ještě dodělávám to, na co jsem během týdne neměl čas. Poslední dobou mě dost často bolí hlava a žaludek a nemám chuť k jídlu. Mám tolik práce, že se nejdřív dostanu do postele, tak v jednu ve dvě v noci. Ráno bych ještě spál, ale musím do práce. Děti a manželka si stěžují, že mě skoro nevidí.